Tak dobrý den, přátelé, zdravím vás po delší době zase ze hry No Man's Skies. Dneska jsem tedy v Minecraftu říkal, že bude Skyrim, nicméně docela jsem dostal chuť na No Man's Skies, na sci-fičko, než na fantazíčko, takže jsem se rozhodl pokračovat, akorát teď si matně vybavuju, kde jsem skončil. Skončili jsme u toho, že si tady vybavuju základnu, respektive nevybavuju základnu, jakože jsem si tady postavil pár nějakých buněk a došel mi materiál, takže jsem hledal materiál. Nicméně na tady tu základnu bych se asi zatím vykvajznul a šel bych tedy dál po dějový linii. Předpokládám, že bude způsob, jak se sem dostat na tu základnu. Já se tady ještě jenom malinko pohnu s okénkem. Jinak zdravím vás všechny, co jste dorazili. Ty brďo, někdo dorazil v tuto pozdní hodinu, v tento sváteční den. Takže zdravím Marka dodatečně, který mě přišel akorát pozdravit a šel spát. Ready Games, ahoj, Miloušku, ahoj a Vajte, tebe jsem dlouho neviděl, čau. Tak, máme tady kámen, přátelé. Toto je kámen, takzvaný Iron. Tím se mejou okna. To, když hodíte do okna, tak bude průzračně čistý. Tak já si tady nějaké něco nafarmím, ani nevím, co mi všechno u sebe zbylo. Rád bych si upgradenul multitools. Mám klas B, koukal jsem, že je klas A, taky jsem objevil, že je klas S, to jsem ani nevěděl, což je jako nějaký super. To je ještě lepší než Ačko. Takže to bych chtěl. No, určitě bych chtěl nějaký terminál, jak to tak pozoruju. Kolik mi stojí teďko? Oprava, půl mega a já mám mega. Chceme si koupit na lodi další slot, přátelé? Já si myslím, že chceme. Respektive ne, koupit jako opravit za těžký prachy. Tak, multitools, tam už máme všechny sloty, co byly k dispozici vybraný, takže bych potřeboval nějaký lepší, abych mohl víc upgradeovat. U sebe to je zatím v poho. Technologický sloty, to nevím, jestli jde rozšířit, to uvidím, až najdu zase další ten slot na ty, na oblečky. Tak, možná budu malinko chraptit, jelikož už mám dnes za sebou 4-hodinový stream a trošičku ten krček, je to znát, ty hlasivky a tak, takže se omlouvám. Tady nám to píše nějaký quest, který jsem nestihl. Co je tam? Je to růžový, to je jenom tráva. Ne, to je karbon. Mám ale krásnou domovskou planetu. Přiznám se, že už jsem zase trošku zapomněl, jak se to ovládalo. Jo, já tam na tom multitoolu mám nějaký ty, že jo, nějaký upgradey, nebo na skeneru, že když jako oskenuju, že mám nějaký bonusy. Jo, flora, analyzer a myslím, že mám koupený i upgrade na faunu, ale tu teď bohužel, no musel bych tady něco z toho zrušit. A že bych z toho něco zrušil? Možná, že jo, plus jeden damage. Kombat, já stejně moc nekombatuju a tady máme beam. Mining beam, laser, strength to speed, ether and destruction. Že rychleji těžíme, to tam určitě chci, rapid fire, boltcaster, improv charge, functional use, repeat shot, in fast, takže asi rychlejší fire rate. Tady to zvedá damage, tady to rychleji střílí, no, já ho asi zruším. Počkejte, jde o to, že když to zruším, jestli budu moc vůbec střílet. Boltcaster. Jo, boltcaster je to zrušit, jo, jde to taky zrušit, jo. A já zruším tohle. Tak, a můžu tam hodit. Aha, tak já ten upgrade nakonec nemám. Tak to se povedlo. Aha, tak to tam můžu zase znova dát. Já myslím, že jsem ho měl, možná jsem ho jenom teda někde viděl a neměl jsem na něj dostatek těch nanitů, abych se ho koupil. To je krásná planetka. Tak, já se pojďám do četíku.
Nazdar Mimáčku, nazdar VSVC za jedničko. Jardo Komenský, taky tě zdravím. Jo, není chuť na Minecraft, proto nechodí ani obsahy. Jasný, v pohodě, znám. Jo, a tohle jsem nechtěl, tohle jsem chtěl, jo. Že nevypnu, ale už fakt. Ještě to nevypnu, Marku, mazej spát. Nazdar, hnitidate, o co si přišel, o všechno, co začalo. Ne, ještě o ní, zatím jsem tady jen tak kecal. Kecal a nic nedělal. Přemýšlím, jestli mám jít prozkoumat svoji novou domovskou planetu. A ne, nebudu. Materiály teď asi nutně nepotřebuju, jestli se nepletu. Tohle všechno tak nějak máme. Exo obleček v cajku, Starship taky v cajku. Spíš bych se tady soustředil Ghost in the Machine, Apollo Contact as Arrive Advice Locate on the Galaxy Map. Takže buď to na to, na ten quest, na toho Apolla. Já se zaparku tady do svý krásný kocápky. A nebo bych rád našel, s čem to je, Journey? Ne, Journey ne, zase se tady ztrácím, log, jo, v logu. Atlas Path, to znamená Record Atlasic, iPhone Atlas Interface, bla bla bla, Objecting the next Atlas Interface. Takže na hvězdné mapě můžeme najít další Atlas, případně na hvězdné mapě najdeme něco ohledně Apolla. Já si možná teď soustředím na ten Atlas, Secondary Mission, jo, tady máme zabít otvůrky, naskenovat unikátní planetu a vrátit misi agentovi, to bude teda na nějaký tý, doufám, že to nemusí být na té stejné stanici. Jo, a já tady mám splněno několik těch misí a akorát nejsou vrácený. Hire a base overseer. Tak já zkusím, jaký jsou odměny, já nevidím, jaký jsou odměny asi. Tak já zkusím nechat označenou tuhletu. A uvidíme, až zvlétneme do kosmíru. Jestli se nám někde objeví něco. Pravděpodobně piráti. Tak, tady máme, zastavíme a máme tady tedy značky. Jedna z těch značek je, planet, to nechci. Return to Mission Agent, takže poletíme tam, akorát tady z toho mám. Jsem Salek. Hustý lodě. A co tady ještě máme, taky by mě zajímalo. Tomium. Teď nevím, jestli chci letět tamhle, Return to Mission, anebo tamhle. Ukaž se tam, nezaměří to, nezaměří to. Tak já poletím tadyhle prostě vrátit misi. Nazdar Martine, Martošíků. Zítra, ale zítra nevím. Pokud zítra něco bude, tak jedině někdy do po, nebo kolem o. Ale spíš asi ne, spíš to nebudu stíhat, takže bohužel ne a pak by bylo další až někdy ve středu. Trochu řvonou, oni lekají. To se vrací na planetě. Ne, tady, aha, dobrý. Stůj. Kde to má vchod? Asi tady u značky. Tak nějak doufám, že bych tu mohl vrátit všechny ty mise.
vám to přerůstá, pane, já vám to tady sklidím. Tak opičáků, mám ti vrátit nějaký mise. Browse, Abandon Hand In. Jo, dostanu 58 tisíc. OK. A další mise u tebe vrátit nemůžu. Já mám pocit, že jsem u tebe... Aha, nemůžu. Jsem u tebe našel ostatní i. No, tady nějaký Comet Droplets. Nanit Clustery, co to tam po mně chce? Exterminate Planetary. Jo, asi jako objevit. Mlátíš těma rukama pořád. Já nevím, jestli se sem, ale budu muset vracet vždycky na to stejné místo, to mi teďko není moc jasný. Fauna Analyzer Sigma, to asi máme. Ne, zatím my se necháme. Akorát koukám, ty odměny jsou docela zajímavý. A on tady bude takhle na mě mlátit. Já se mrknu teda teďko na další mise. A pan Milánek, dobrý večer. Tak dobrou noc, Marku, a když tady ještě za chvilku přijď. Lok, ne? Jo. Takže když si označím teď tuhletu, tak to bude zase někde úplně jinde. OK, a poznám tady podle toho, kde. Jo, tam mám vlaječku, že tam mám svůj domov, tak už se jim bude označovat můj domov. Co to? Your base, takže já se můžu teleportovat na svoji bázi. Takhle už, odkudkoliv, super. Ten tam furt bude s těma rukama boxovat, jo, mě znervozňuje. Jdeme se naší hadílkou. Podíváme se na loď. 21 slotová, jo. A já mám 38 slotovou hedge. Tak, tady si prodáme alespoň věci. Mohl jsem teda už u něj, ale to už je jedno. Zaletíme si k terminálu. Ale kurzovní lístek. Já ani nevím, jestli už jsem tady na téhle základně byl, ale asi když mu odezdávám ten quest, tak asi jo. Jo, tady si můžu to... decline... najmout. Teď nevím, co jsem udělal, ale... ale udělal jsem to. Return your base. Aha, takže asi jo. Zajímavý. Co ty tady? Point the warrior, point the sentinels. Aha, tak to bylo špatně. Jo, a tady nic. OK. Tak, tady to chci. Tohle chci taky. Ale tohle chci nejvíc. Máme tam spoustu zase balastů. Jako jsou třeba díky. Toto. Neutrino moduly. Teď nevím, jestli jsem to neměl někde náhodou. To nevím, já to prodám. Někomu jakože dovíst, ale asi ne. Tak, a co loď? Tropeum prodáme. Lemium prodáme, tohle taky, Herox taky. Taky. Železo necháme, zlato prodáme, iridium. Taky střelím.
benzinek. No, zatím si nechám odpadky určitě. Tak, OK. Ještě se jenom mrknu, když už jsem tady, co nabízí. Ale tady mají i něco v zelených číslech, že bych to mohl někde prodat lépe. Tohle vidím poprvé, tyjo, to je nějaká ta ekonomika, jak o tom psali, ne? Nebo něco. No, radši to kupovat nebudu. Trochu jo, trochu řvou ty lodě. Ber všechno, když tak to nesplníš. A mě by tam lítali pak ty značky, a mě by to rozčilovalo. Já si myslím, že ty mise můžu pak to přijmout kdekoliv. Tak co ty máš za upgradey? Jo, ty máš tady nějaký ty upgradey. Ale ne asi nic zrovna, co bych potřeboval. Rainbow Tau, co to je? Scanner Detection Range je zvýšen. Chryzonit bych potřeboval, ale já to tam stejně teďko nenacpu. Ne, nebudeme to kupovat, já myslím, že ten range mám dostatečný. Spíš bych potřeboval něco na ty zvířata, aby mi to dávalo větší bonusy a tak. Takže mě to tady psalo, že se mám vrátit na tu svoji misi. Misi na tu svoji planetu a já se jenom mrknu. Je zase vedle lok. Jestli to mám i. Nemám to i tady. Jo, tady mám. Return to Overseer. Tak já si to nechám zaznačkovaný a já se tam zkusím portnout. Já předpokládám, že ta loď za mnou pak přiletí. Nebo ne, že přiletí sama od sebe, ale že budu schopný si ji tam přivolat normálně. Doufám. Jinak teda nevím, jak sem doplachtím. Využijeme tohodle toho. True Redovče, ahoj. Jsi ještě ready game? Ne, nejsi ještě ready game, ale taky jsi měl nějakou takovou. To je jedno. Ready game a tam máme taky na streamu. Takže portni mě sem, your base. Já bych si chtěl svoji base přejmenovat. Connection to terminus. Tady když mám umazanou obrazovku, ale to jsou nějaký záhadné textury. Jo, stromečky tam jsou. Jo. Takže jsme u sebe doma. A máme tady tohohle panáčka. Atlas Interface Discovered? Paráda. Visit Overseer, takže máme navštívit asi tohohle pána. Ne. Ne, tak asi ne. Blueprinty nechci, nebo tohohle jsem měl. Jo, Overseer, to je on. Co je Overseer? To je nějaký to, ne? To je nějaký ten školník. Akceptuj sklo, jo. New product, jo, takže takhle se naučím sklo. Frost crystal, aha, takže musím zjistit, jak získat frost crystal. Protože z toho skla se pak tady dělají nějaký komponenty do toho modulu. Neřekneš mi třeba, jak zjistit to? The Overseer ask me to gather platinum, preference record. Akce. Mission update. Nazbírej platinum pro Overseera, takže možná, že pak dostanu nějaký ty krystaly. A kolik toho platina si tak Overseer chce? Kolik ho chceš? Všechno, co máš. Overseer and continue with my mission. Nepropustil jsem ho, ne. Jo, tadyhle platinu, 0 z 45. Takže zkusíme si tady najít platinum. A platinum to se nachází nějak... Počkej, platinum je co? Platinum je... Tohle ne. To je aluminium.
Platinum jsou kytky. Nemáme rukavici. Já teď totiž přemýšlím to platinum, jak se dalo získat, jestli normálně těžbou. Platinum to je to shiny ingot, že jo? A tak potěžíme i nějaký železo. Dozorce, říkám školník, já vím. Platinum možná jde sbírat skytek tím, že jo, jenom použitím té kytky. Je, co pak to tamhle máme za modrokouli? Karbonová modrokoule. Co pak je tamhle to modrý? Možná je to platinum, budu muset získat někde ve vesmíru. Případně ho nakoupit někde. Ale jo, dobře jsem se zabydlel. Heridium, že jo, určitě to modrý. Takže platinum si teď nejsem vůbec jistý, jestli jsem ho nějak získával. Možná omylem z něčeho někde. I když to je taková mise na dlouho, tohle bude zinek. A platinum, je to tady. Takže modrokytička. PT, jo, jasně, PT, PT, tamhle ho je hodně, tak jdeme tam. Tak jo, já jsem trošku, přiznám se, jsem trošku zmatený. Z Minecraftu, teď Platinum, Ferrous a Shiny. A už se mě to motá i tady. Ošklivá kytička. Že jo, těžil jsem ho, no, já už jsem totiž zapomněl. Těžil a ještě jsem asi k ničemu nepotřeboval, takže jsem ho vždycky prodal. Jo, a teď jsem kecal a zapomněl jsem směr. Tamhle. Vyfuníme si do kopce. Jo, tady máme zdroje platina. Jde to oskenovat? Jde to oskenovat. Ukazuje to někde ten čas? Nevím. Jo, už to máme hotovo. Nasbíráno. Škoda, že ta báze si ke mně nepřijede sama. Já bych si mohl přivolat lodičku, ale nechci. Jo, vajs. Chci se podívat, co je to červené. Iridium. Takže to je zase něco, co mi zacpe inventář. A já to chci. Já chci mít zacpaný inventář červenou horninou. Tak jo, mažeme dom. Tady byla kytička někde. Jo, karbonová. Najdeme tady nějaký překvápko, že by tu bylo něco pěkného. Nechtěl si větší range, tak nic nenajdeš. Nic tam nebylo, ani to nehledej. Modré kytky, už se mi našel. Co ten strom je? To je karbon. Pokácíme. Pokácíme. Co bychom si nepokáceli na vlastní planetě?
Je, já tam nechtěl spadnout. On tak stále neměl padat, když to nechtěl. Co to life support? Jo, že jsem byl v podzemí, takže to bylo OK, jasný. Docela dobře, že ta planeta nemá zvířátka, že mi tady nic nekníká a nic na mě neútočí. Jsme doma. Nazdar, Bobby. Dáme to. Jozinkovka. A chci ten zinek. Taková rozpláclá o skálu, chudák. Cože, že to bylo 75% života? Teď nevím, co myslíš. Takže pak máme vchod. A už mě vítá. Nazdar, pan táto. Tak, dáme mu platinum. A za oplátku dostaneme New Build Pattern. Vědecký terminál. Za 50 železa. Já chci vědecký terminál za 50 železa. Storage container dostanu, to se mi líbí. A to chce po mně co zase. Planetary base construction. Search and... ne, to je, jo, tohle. Search and abandon building for data. Jo, takže máme tady najít nějakou tu, OK, budovu. Ale mě by teďko zajímá, hele, já se můžu portnout. Jo, do svýho, do svý, tam kde jsem se můžu portnout, když bych chtěl. OK, a já nechci. Já si chci podívat ten pattern, jak ono se s tím pracovalo. Pattern, pattern. Jo, a chtěl bych si pojmenovat, je to nějak pojmenovat? Rename base. Alexonovo, ať se mi to neplete. jo, teď bych potřeboval postavit... Jak se to tady dělalo? Tady se něco mačkalo. Zetko. Ne, ne, ne. Jo, room parts. Room parts a otáčí se to, ne, dostávám se tam kvéčkem. Žebřík, okno, tak to asi nechci. Structure, to asi taky nechci. Tech, save point, signal booster, communication, save point, nic. Specialism. Konstrukční terminál, to jsme se naučili, že jo? Nebo co jsme se to naučili? Science terminál, exocraft terminál. Konstrukční... Vím já. Co já to tady mám? Já už tady jeden mám. Tak já teď nevím, co jsem se to naučil, ale jestli jsem se to naučil... Je, ale mám to venku. Tak, ještě se podíváme. Tech, struktura, části. Takže to bude něco z tohohle. Exocraft. A jo, science terminál asi to byl. Ale já tady nemám místo, kam ho umístím.
Tak ho zatím umístím sem. Tady takhle bude. F-ko. Science terminál. Třeba je to vědce. The science terminal require zkušený vědce, aby tady s tím operovali. You can require vědce na space station. Jo, takže je můžu rekrutovat tak stejně jak tam toho. OK. A ještě bych si možná tedy postavil ten poslední, který ještě nemám. Exo. A co na něj nemám? Mám na něj všechno. Proč mi to tady se chová, že červeně? Co to píše? Terminál. Jo, jeden terminál na jednu místnost. Aha, tak já musím postavit další buňku. Já bych si tady postavil možná chodbu, jestli na to mám surky. Já bych rád skleněný chodby, ono by to pak mělo když tak eventuálně snad vyměnit. Tak, tady bych si udělal bublinu. Co to? Player Insight, aha. Tak a máme další, netluče se to, jo, to mi blikají ty, jasně. Takže se to netluče a tady jsem chtěl hodit exoterminál. Tak super, najmeme věce, je a budu mít autíčko? Asi. Podívám se do četíku, ty, vás tady je, přátelé. Miloušku dobrou, jestli jdeš spát. Morvi, ahoj. Snajpře, taky tě vítám. Nazdar, Erkfire. Hele, snajpře, poslední update, já už nevím, co přines. Já se přiznám, že si... Jo, savey, máš tam různý savey, save pozice, to je asi jako jedna z těch hlavních změn, že si můžeš rozehrát dvě hry. Nejsi odkázen na tu jednu. A ještě nějaký, já už se nepamatuju jaký, o těch změnách, jestli jsem o nich mluvil, tak to bylo v minulém díle. Tak, mrkneme se tedy, že mám najít Abandoned Buildings, takže bychom tomu věnovali tento díl. Abandoned Buildings, uděláme si tedy radar. No, podívejte, jak se mi tady pěkně rozrůstá. Au, já chtěl na střechu. Jo, já nemám nabitý jetpack. Přichází buřka. Jdeme se schovat. Hodně teplá buřka. Co bych teda potřeboval určitě by byl ten prodejní terminál, tyjo. Jde to tady nějak udělat, abych tady měl tu kuličku, kterou můžu prodávat věci do sítě a tak. Tak, mrkneme se, co nám tady nabízí strejda, když je venku bouřka, stejně nepůjdeme ven. Jo, nějaký takový hranoly, křivule, ani nevím, jak se s tím zachází. Předpokládám, že nějak určitě jo. Holodveře. Světla, no, use fair. Shield station, health station, standing planer. Nip. Message modul, square room. Fakt tady nemám to, možná, že se to pak naučím až časem, no, těžko říct. To je buřina. Jak je? Docela dobře je. Tak co já tady budu dělat? Já si teda možná zaletím lodí. Ne, já se nejdřív projdu teda. Dobiju si věci. Ty, já nemám železo. Já jsem tady vyplejtoval všechno svoje železo a nemám čím to dobíjet své komponenty. Technology recharge.
tomium. Nedáme tomium, ale ukraftíme si power gel, jestli můžeme. Tak já to asi sesypu tedy do lodě. X-kem. No a co už je po bouřce? Ještě ne, ještě se to tam bouří. No nic, půjdeme ven. Já si zatím tedy připravím... Tohle ne, tohle jo, save point ne. Signál booster, že jo, jsem chtěl. Not enough resource, aha, já nemám to železo. Ale... Takhle za bouřky vyhnat Lexona, aby šel nasbírat trochu toho železa. Ale vlastní stanice, jak jsem se k ní dostal, jako slepý houslím. Hele, přes quest ne, normálně cestuješ po planetě. A za chvilku mě to začne zraňovat. Já mám málo železa, ty brďo, já se musím vrátit. A do jeskyně můžu, jasně. Tady budeme v bezpečí. A bude tu dost železa. Normálně cestuješ po planetě a buď to najdeš náhodně, anebo... Nebo si postavíš právě tu sondu, která ti to zaměří jako nějaká, jak on tam je braný. Tak už asi po bouřce, podle hlášení. Jak si tam vybíráš, jestli chceš najít ty sloty do toho baťůšku a tak, tak jedno z toho ti to najde i tuhle tu základní budovu, která je už... Jo, ale já nechci zlato. Která je na té planetě, ta vstupní buňka, ta tam je už napevno daná na tom místě. A ty, když do té buňky vlezeš, tak si tam můžeš vybrat, jestli si to chceš jako claimnout a mít to jako svůj domov. Takže pak už, když dáš, že jo, tak si tam můžeš dostavovat ty věci a tak. Myslím, že ke konci minulého dílu, nebo tak nějak po půlce jsem to tam řešil, tak se pak když tak jí obmrkni. Ještě trochu železa. Je tady potřeba dost železa. To kde jde? To je díra ven. Tamhle. A jestli já tam vylezu, ty brďo. Jo. Asi to je tak udělaný, abych vždycky vylez. Hele, a loď tam mám. Jo, mám, takže tady se mnou počkala, jakmile se, já jsem se portnul z té stanice, tak se mnou portla i loď. OK, takže já jsem si chtěl postavit i tohle, signal booster. Doufám, že tady nebude překážet, jo, teďko nevím, on tady zůstane na furt, že jo, já nebudu muset rozšiřovat svoji základnu na tohle místo, nebo to jde pak zrušit. No, to teda nevím. Tak, a tady je drop pod, to je na ty baťůšky, habitable base, monolith, takže možná habitable base a jedno z toho může být právě ta vstupní buňka. A ono to po mně chtělo, abych našel abandoned buildings, což by mohlo být i tohle habitable base, tak zkusíme a uvidíme. Habitable base, tak si tam zaletíme. Ještě si přesunu to železo, co jsem natěžil. Jo, nějaký zásoby jsou, tak to, přešoupneme na loď. Zkusíme všechno.
Happy Table Base, a co je tam to modrý, zelený? Jo, takhle, ono už mi to označilo, to Abandon. Aha, Abandon Structure. A je to kousek ode mě. Podívejme. Tak to jsem zase dělal něco zbytečně, ale to už je jedno. Takže on po nás, panáče, chtěl, ať přistaneme tady dle. Tak a já bych si nejprve šel savenout point. To, co je tamhle to, ty ruce takový chňapadla. To ty je mite. Co z toho padá? Aha, to nezničím. Hej, jak hned zrychlil. Tam něco zmizilo, jdeme se podívat. Tak, vykradem. Nothing, to se dobře krade. Power canister. Table Base je základ stanice, tak mi to našlo jakože druhou, jo, tam někde. No, když tak tam pak zaletím taky, mrknu se, co mi to tam objevilo. Já si myslím, že to Habitable Base jsou různý ty struktury, že tam může být i ten obchodní terminál a právě i upgrade na multitool a tak dále. To je prdě takový. Tady něco čůrá a sakuje se to do země, to se mi nelíbí. Ne, rozsvěť, nebo se bouvát. A k nám mě nešel, ale zasínej mě. Se necháme nakonec. Hezky to tady prošmejdíme. Jo, a furt nemám ten Atlas Pass. No, to jsem chtěl právě, že bych šel hrát ty Atlasy, protože si myslím, že to bude cesta k Atlas Passu jedničce. No, máte tady pěkně rozbitý. Ne, že to svedete na mě. Jo, takže tady máme něco. Analyzujeme šémátko. To bylo celý. Return to Overseer. Jo, to jsme si zanalyzovali šémátko. Tady už nic. Test input panel. No, tak už nic. Takže máme to, co po nás panáček chtěl. A já si zkusím zaletět. Tam je moje základna. Moje lodička. Abandoned. Nehabitable base. Tak tam zkusíme ještě zaletět. Schválně, co to bude. Nevím, jestli tam nezahlédl, no to už jedno. Upgrade na baťůžek, no a oni se dají tak pak dohledat. Já nechci úplně tak do kosmíru. Jo, ale je to tak. Takže Habitable Base, můžu mi tady základnu další. Nebo další asi ne, já můžu mít jenom jednu, že jo? Jak ono to tady funguje? Takže tohleto najdeš. Vajte, kdyby tě to zajímalo. Takže najdeš si Habitable Base, tam bude tohleto někde na té planetě. S upraveným terénem, aby to jako nebylo v kolizi s nějakým, hele, slovíčko. Aby to nebylo v kolizi s nějakým tím. Tady by měl být panáček, jo, i tady panáček, který ti může prodat něco. Blueprinty, ale nevím, jestli mi je prodá, když... Asi jo, blueprinty můžu nakupovat asi kdekoliv.
A to jsou ty samý, zdá se, jako jsem měl tam. Ještě nevím, jak je to tady s těma tvarama, že jako nějaký ty šikmý, ty rampy a takový, to mě docela zajímá, jak se s tím pak dá budovat. No a když tu bázi chceš, claim home planet, takže tohle si claimneš a začneš tady stavět. A nevím, co by se stalo, když bych to dal, když už tu jednu bázi mám o kus dál. Takže kdyby tu byl nějaký další hráč, tak to může být můj soused tady. Tak já si tamhle skočím pro slovíčko. Sweet, obleček. No a zaletíme teda zpátky. Mise splněna. Tamhle. Ta planetka se mi líbí, no. Až na ty bouřky. Jasně, zabrzdil jsem si, co to bylo, proč jsem dostal damage, co jsem komu udělal. Taky nevím, jak funguje to, kdybych tady vytěžil všechno v okolí, jestli se to tady nějak zregeneruje a bude to tady příště znovu. A nebo jestli tady bude pusto prázdný. Máme ta děura pořád, je co jsem se vystřílel. Nevím, jak to funguje s těma surovinama. Takže pane, dám ti data. A já jsem dostal storage container. Nemáme voltaik celku. Voltaik celku si můžu koupit nebo ukraftit nebo co. No, každopádně dáme agree. Takže další mise. Jo, máme najmout vědce pro moji tu bázi, takže... Jo, hire je teda najmout. Takže na Space Station, takže tady už další misi nemáme. Nevím teda, ono to po mně chce, tady mě to ještě nepouští. Ono to po mně chce, kdybych chtěl craftit, jakože bych chtěl. To se asi bude craftit nějakým jiným způsobem, než přes inventář, co předpokládám. Nevím. Nebo tady nějak. Tohle už máme všechno. Části místností, můžu si dát další dveře třeba. A když bych chtěl další dveře, no jo. Dáme si další dveře třeba sem. Tutaj. Já. A co ty schůdky třeba, když bych chtěl. Jo, můžu, hala, za 20 těch železa. Tak si dáme. Je, co to bylo? Je, kontejnery. Voltaik cell, takže ještě nějak zjistit voltaik cell. A co ten kontejner asi tak dělá? Storage container. Jsou nějaký kapacity, space edition storage for inventory items. Takže nějaký dodatečný místo pro můj inventář. Takže budeme muset vyřešit s tou voltaik celkou. A nevím teda... To si můžu fláchnout kamkoliv. Not enough resource, takže asi kamkoliv. A pak si tam proto musím vždycky lítat, jo, co si tam schovám. Vůbec netuším. Tak každopádně už mám dva vchody. Nevím ani, který je hlavní, který je vedlejší.
Tak, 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 já myslím, že můžeme odsud vypadnout. Ten pro... Co to je tohleto? Tady mě něco dá pecku. To ty mi dáš facku, nebo co, ty prcku? Ha. Nevím, co se stalo. Každopádně tedy přichází bouře. Thruster máme na nule, já jsem si to myslel. Ne, na nule ještě ne. Jo, máme na nule, podívej. Takže si ho do toho doplníme. Plutonia máme dost. Tak, tohle ne, ne, to už vůbec ne. A já mám fialovou bázi, já měl jinou barvu, ne? A možná to je tou bouřkou. I ještě jsem si chtěl tohleto doželezovat. Tohle je cajk, multitool, tohle není cajk. Máme kanistr, hodíme tam kanistr, super. Tohle zase vyhážu na loď. No a myslím si, že můžeme do vesmíru. Mohl bych tady prohledávat tu planetu, ale já bych se rád soustředil fakt na ten atlas. Máme nějaký volání? Co to je za zvuk? Ne, to byl asi nějaký, nevím, něco. Co je tam, je to červený. Atlas. Něco jsem tam zahlíd, že Atlas. Space Station Unknown Planet. No, letíme prostě warpem. Se ještě teda změním. Pustím je to tam teďko. A to je asi hudba, to není, že by mi někdo volal. Já se to teda změním, to je ten Atlas pád. Vyskočíme z varpu. Jednak si chci oskenovat planetu. Jo, už je oskenovaná. Pak by mě zajímalo, co je tedy. Tamhle je... A jo, je to Atlas Interface, nebo co? Dolů. Dolů. Je, meteory. Jau. Jau. Já musím přibrzdit. Tady si natěžíme želízka. Tady padají pěkně. No, pěkný. Tak ale já jsem chtěl, mě zajímalo něco jiného. Vždycky mě něco zaujme nahoru. Atlas Interface, fakt že jo? To on sem za mnou doputoval, Atlas, nebo jsem už v tomhle tom byl? Já už se totiž nepamatuju. A na Knoll Planet to není. Tak kde pak máte vles, páni z Atlasu? Jinak nevím, je tady někdo, kdo se zajímá o ten Star Citizen? Včera byla prezenčka, ukazovali tam hodně pěkný věcičky, co nás čekají někdy. Někdy. Ty lodi, já nevím, jestli jdou nějak snížit hlasitost, mě to taky tady řve. Option, general option. Music, SFX, tak můžeme dát takhle, ale... To stlumuje všechno, no, asi.
Zase ty ostatní zvuky jsou dobrý, tak já oberu také jenom o 14. Takže atlásek. Já nevím, jestli tady byl nebo ne. Nebyl, naučil mě to slovo. A nebo jsem to předtím minul. Tohle to s tou bílou září učí slova. Asi. A tohle nevím, co je. Jo, tak ono všechno. Všechno, na co můžete dupnout, na to dupněte a ono se něco stane, nebo se nic nestane. Jo. To je scifíčko. Jsou asi jenom reflektory. Takže co tady máme teďko? A tak jsem tady asi přece jenom byl, když se nic neděje. Nebo jsem z toho nějaký zmatený. Tak to je ten atlas, kde už jsem asi byl. Ha! A jak to, že mě to naučilo nový slova? Ale atlas s kuřátkama. Tady jsou dvě slepičky. Asi jo, nebo nevím. Ale asi, že se mi označil, jako že jsem tu nebyl. Že bych šel blbým směrem. Asi ne. Máme 80 slovíček, dobrá. Z tohohle jsem trošku zmatený. Mám najít další, no. Mám najít další Atlas Pass Interface. Tak to zkusíme prostě ve smíru. Šup do svého Tajvana. A teď by mě zajímalo... Pořád ještě ten starý atlas, co je tohleto, co to je, co to je, co to je, já to ostřelím. Nikl, chceme nikl, nechceme nikl. Jo, to je ta stanice, která je za planetou asi. Tak já zkusím teďko teda letět mezi hvězdy, jak to bylo. Mkem. Máme nastavený atlas. Locate, jo, tamhle máme na ten quest, na toho, Apola. A tamhle koukám dole, že mám doručit to zboží, nějaký quest. Jo, a tady by mě teďko zajímalo zase samozřejmě... jak se tady s tím pohybuje. Prostě strašně debilní tohle ovládání. Já chci tamhle... Ne, já chci tam doprava. A, tam. Tam máme dopravit, dovíst nějaký zboží, takže se tam asi vrátím, skočím si tam. Mission, signal, detect. A pak bychom teda letěli za Atlasem. Atlas Station.
Takže když bych chtěl sem, tak tam nedoskočím. Co je tato šrafovaná? Jo, to jsou ty místa, kudy mám jako skákat, když bych tam chtěl. Takže bychom udělali Apollo, když je takhle poblíž. Ne, budeme nejdřív vrátit tadyhle ty surky. Warp, jo. Třeba si něco vyděláme, aspoň tam budeme mít určitě terminál. Tý brďo, kulatá hvězda smrti, jo. Anomálii jsme našli. Tyjo, to je hustý. Ono se to hejbe. Jo, ono to fakt letí? Ne, to jsem já couval. Fakt, že jo. Fakt, že hvězda smrti. No a jde do toho vletět, nebo co to umí? A do toho vletíme. Nazar, Martine. Tyjo. Jako fakt po grafické stránce je to fakt super. Si myslím, že se ta hra o dost zlepšila. Za ten rok, že to udělalo poměrně velký skok. Jo, takže my tady máme to Naďu a toho Póla, že jo? Jo. Ty by mi mohli konečně dát Atlas Pass, co nedáte? Že mu dáte? Dejte mě Atlas Pass. See the path of Atlas. Ask for shortcut to center. Request resource to aid exploration. Takže můžeme najít cestu k atlasu, to znamená, že nám to označí nějaký asi další atlas, případně nám to dá zkratku do centra, to znamená nějaká černá díra, předpokládám, a respektive červí díra by to měla být, ale je to má jako černá, anebo požadovat nějaký zdroje, aby se nám lépe cestovalo. Já zkusím ten atlas. Doufám, že mi neoznačil ten atlas, o kterém vím. A co ty pídíš, Víku? Ty máš vždycky nějakou technologii, nemáš? Alien Colonist Encounters Level 3 or Above. Nevím, co to bylo. Chybí mi čeština. A podívejme, Atlas Pass 1, super. Takže konečně taky, no. A já si ho zrovna ukraftím. Všechno na něj máme, bezva, konečně, tyjo. Tak a co tady ještě máme dál? Otevřte mě. Tak mě neotvírejte, no. Hele, a Naďo. Naďa už se mnou nemluví. A ten malej taky ne. Jo, tady ještě vlastně bývaly nějaký ty multitooly. C-čkový, compare, tak to já mám lepší, tak to si teda polostrč to zase zpátky do té schránky. 6 slotů, já mám 8 slotů, já mám B-čkovou klasu, tohle je C-čková, takže ne. Ale každopádně, když najdeme další anomálii, tak proč to neskusit? Ahle, tady mají nějakou tajnou místnost.
co jsme našli? The machine is ancient powerful relic of world long since destroyed. To se mnou nemluví, nebo co? Asi ne. Já za to zatáhnu. Nejde to. No nic, tak asi nic. Jde to znova aktivovat. Nebo aktivovat, interagovat. User identify, terminál není aktivní. Odemykám datový záznam pro analýzu. Stroj je starodávný a mocný. Nějaká relikvie of world long science destroy. World long science destroy, no nevím. A je tady jenom leaf, tak dáme leaf a jdeme leaf. Mají tady zimu, 19,1 stupňů. Nepokecáme si, co jste to tam měli, nepokecáme si, co jste to tam měli. Dobře, tak jo, tak jdeme dál. Tamhle máme nějaký mise na té planetce. Cvičkem si můžeme oskenovat systémky. Tak, cože je tamhle to? Shelter, a cože je tamhle to? Abandoned buildings. A já chci, já mám zase označenou jinou misi, než chci, protože teď by mě třeba zajímala mise. The Atlas Pass, find the next Atlas interface, na to se podíváme později. Build, jo, najmout vědce, zabit creature, source items, jeden z těch jsem měl tady někde označený. Co je tamhle to? Jo, to je ta stanice asi, kam bych jako chtěl. Ještě si oskeneme planetu. Tak kde to má dveře? Ne, střílet nechci. Byl omyl. Kde to má nějaký paprsek? Tamhle. Jdeme šmejdit a jdeme splňovat. A pod střechou ne. Buff. Jo, tady si můžu najmout. Já nevím, jestli jedno, jakýho vědce najmu. Nebo jestli to je nějak i rozdělený podle toho najmé technika. Jestli jsou nějak zkušený, ale nikde tam nic nevidím, takže asi ne. Já vám to tady promačkám. Tak ne. Nechci zatím žádný směr. Co chci je tohle. Nazdar, dragone. Jak to, že nespíš? Tak prodáme něco. Já toho asi moc nemám na prodej. Ale jo, něco tady bude. Aluminium, iridium.
Platinum si asi nechám, zlato zkusím prodat, tadyhle odpadky. Nikl. A to stačí. A teďko bych tedy koupil, jestli tu budou mít to, co jsem chtěl, a už nevím, co to bylo. Asi to tady nevidím nikde. Takže to budu muset ještě nějak vypátrat, jak to získám. To, abych mohl fungovat s tou stavbou dalších komponent. A co ty tady prodáváš? Ty máš upgradey. Jetpack booster, proč mi to nechceš prodat? Nemám dostatek, ale mám na net, ne? A nebo už to mám koupený? Možná. Jo, fauna analyzer, to bych chtěl, ale nemám s ním repku. Jo, tak proto, to jsem byl asi zmatený, já jsem si myslel, jasně, já už jsem tady asi byl. Jo, že jsem to viděl, ale nekoupil, já jsem to mám koupený. A tady to je co? Providing disability, jo, plavat pod vodou, dobrá. Tak to nic. Tak to nic, tady se mrkneme, je to červený, tam mě to nepustí. Hele, Atlas Pass jedničku, jo, trojku. Atlas Pass verze 3 a já mám dvojku, že jo, jedničku a dvojku, jo. Takže tam ještě nemám skill. A tamhle by teda měla být snad ta mise. Trojku, už je to červený. Tak jak to, že tady neodevzdávám tu misi? Jsem tady zabloudil. Já zatím jiný mise brát nebudu, když to jsou docela pěkný odměny. In progress, aha. To ještě nemám splněný. To mi teďko není moc jasný, tohle ne. Ale Exocraft. Exocraft terminál máme splněno, najmi Exocraftího technika a vrať se k technikovi, jo. Tohle to samý. Nemáme zabity zvířátka, deliver to secure depot a tohle to taky. Tak já jsem myslel, že to bude tady. Ono to bude někde úplně jinde, to budou asi teda ty červený ty. No, jsem z toho taky jakýsi zmatený. Jak to, že mi to píše, že tam mám něco working progress? A já tam nic takového ale nemám. Life finds a way, the cog in the machine a impending the competition. A ty po mně chceš, nebo ty tam říkáš. Jo, já to tady mám in progress. Jo, anebo se to plnilo, jasně, tady jsem si ty mise sebral. A deliver the gods security depot. Aha, tak a tohle jsou ty... Shelter, no hele, já tam zkusím zaletět, když už jsem tady a uvidíme, no. A nazdar, čili. Dragonovi zakázali rodiče sladký. Takže se tam půjdeme podívat. A trošku jsem mu proletěl skrz loď, ale prej mu to nevadí. A co je tam, je ta bedinka? Deliver the gods, to chci. Já jsem to měl tady nejdřív asi všechno splnit v tom systému, než jsem začal cestovat dál, takže příště. Ať nemusím lítat sem a tam, protože každý ten skok něco stojí, že?
vodní svět. Vždycky, když vyskočím, tak dostanu ráno. Je tady extrémní atmosférický decoy. Decoy je co? Nevím, ale je to tady. Já tady stihnu určitě vykrást. Extrém, neextrém, já to tady prostě vykradu. Protože tady byl mi terminál, tak to tady můžu hned prodat. Hele, ten, to jsem chtěl Atlas Pass jedničku, takže už můžu. Jo, super, a tam se nacházejí mimo jiné i komponenty na ty mezihvězdní skoky, bezva, nemusím to craftit, můžu si to tady vykrást. Je tady radioaktivní počasí, nebo radioaktivní planeta, ještě jsem se tady neubydlel. To je vždycky jakou prdu, něčeho. Takže tady bychom měli mít i nějakou tu misi, Fond Client Security Logbox. Deliver 250 heridium. Jestli mám, tak ti to dám. OK, asi jakože dobrý. Jo, a teď se nám vrátí k tomu agentovi na mise a on jako bude spokojený a dá mi konečně reward. Neboli odměnu. Tak hned ti tady prodám, co jsem ti tu nakrát. A to si nechám. Na lodi to už jsem všechno rozprodal, jasný. A taky tu nemáte něco, co bych chtěl. Véčkem se přepnu do nákupu. Nitrogen, Radnox. Radnox to nechtělo, že jo? Ono to chtělo nějaký... přímo nějaký ty powerbanky, nějaký takový... Unstable plasma taky ne, ale něco takovýho. Takže to tady taky nemají, dobrá. Pokecáme s pánama. Multiplayer už by tady měl být, čili, ale ještě jsem ho netestoval. Už od nějakého předminulého peče to sem dali, od toho výročního, po tom roce snad. Ale funguje to v rámci nějak, že jako se nevidíte jako hráči, ale vidíte se navzájem jako nějaký... dušičky, takový kuličky nějaký, nevím, já jsem to neskoušel, takže nevím nic víc. Určitě, když pohledáš na YouTube, tak tam něco najdeš. Takže máme nějaká slůvka. Tak ještě bych to tady jako s dovolením trošku pročesal. Co vy neprodáváte něco? Ne, ten neprodává taky asi nic, co bych chtěl, ale mohl bych chtěl aspoň prodat, ať nemusím na ten terminál. Kostku, odpadky a to asi stačí. A čau. To je blbá planeta. Ani se tady v klidu nedá krást. Tak, pak tam máme ještě tedy misi jednu. Tuhle máme splněnou. Aha, tak já to měl nejprve deliverovat. Jo, a tohle, a to jsou dvě mise zase splněny v jedný, jo. Tak uvidíme, jestli mi to teďko zaznamená obě dvě. Zajímavý. A ještě jsem měl zabít creature. A tady ta planeta, kde jsem, má creature. Flora. A co je abundant? Těžko říct, nevím. Každopádně já si tady
Uploadnu všechno. A tady se mi asi nechce zrovna hledat floru a tak dále. Ještě bych mohl trošku pokraftit, protože já mám teda skoky ještě dobrý, potřebuju... Ne, tohle nejsou skoky, to jenom doplním. Tohle to taky doplním a tohle jsem chtěl, jdi pryč. Warp celku, jo, warp celku ukraftit. Antihmotu máme, warp celku nemáme, co nemáme. Antihmotu máme, tady. Jo, počkej, to je, že ji můžu, já jsem... A nemám je u sebe, když jsem tam, nebo to nebyla antihmota, to jsem, to jsem, to jsem. Jo, elektron vapor, jo, jasně. A to bych mohl skraftit. Suspension, elektron vapor, ten se dělá z té zelený, takže si to ukraftíme. Tak a teďko máme hodně těch fialových. A ty potřebuju tady na tu antihmotu, že jo? Jo. Takže jedna. Ne, jdi pryč. Nemůžu to znova prodat, skraftit, asi ne. Jo, protože nemám, jo, to nechci, tohle chci. Tohle chci, jo. A teď chci ty celky. Tohle warp celky. Jedna. Druhá. Ano, se to nestekuje, škoda, ale zase si můžu skákat o 106. Tady si jednu doplníme a mám ještě dvě v zásobě. Super, já si hodím do lodě. Tak a zabít creature nechci, to nechci mít označený, já chci mít označený tohle. To tam jsem teď byl, neříkej mi, že to Return to Mission Agent. Ne, to bude doufám něco jiného, nebo ne? Off planet, jo, tak to bude někde asi jinde. Nazdar čili, měj se, já jenom teď koukám do četíku. Ale počkat, já se budu koukat, až budu cestovat, protože by mě tady přepadli pajráti. Takže já chci Space Anomaly, ne, tady do té stanice. Space Anomaly říkám, že ne. A ono mě to tam prostě potáhne, tady chci. A samozřejmě mě to hned ujelo do pryč. Co tam píšete? Kde bude další díl z Minecraftu? Hele, nevím. Pravděpodobně až někdy ve středu. Dneska byl 4hodinový, tak to ti musí stačit na chvilku. Když si ho rozdělíš na hodiny, tak to máš akorát do středy. Takže snad už si ty mise ode mě konečně vezme. Říkej, že nemám splněný. Jo, hand mission. A obě dvě, super. Quantum akcelerátor jsem dostal, jo, dobrá, nevím, co to je. Jo, oni se splnili obě dvě najednou. Quantum akcelerátor, třikrát, k čemu to je dobrý? No, mohl bych si vzít další, ale já se zatím od misí dám pauzu.
Tady mu budu ještě vracet ty zvířátka, no, tak ty si zatím nechám, uvidím. Ale, mrknu se, co jsem to vlastně vůbec dostal. Large Quantum Accelerator, jednotka. Important in power generation economies. Jaká baterie, ale nevím, jestli to jde. Technologická část. Teleport Quantum Accelerator do inventáře, nevím. Předpokládám, že asi pro mě to nic neznamená a já to akorát prodám. Vyzkoušíme to prodat. Asi projeď tu celou sérii. Každý stream má zhruba 4 hoďky, tak ono ti to do té středy dá. Takže já to prodám, páč to asi nebudu tahat, když se to nestekuje. Měl bych za to dostat nějakých, co to tam bylo, 50 tisíc za kousek a já dostanu 150 tisíc. Aha, tak je to asi jakože formou, když bych to chtěl koupit. Oni to neprodávají. No, doufám, že když to prodám, že to nebudu za chvíli schánět. Ale 150 tisíc skoro je docela fajn. Tak a je to prodaný. Tak podíváme se, co nám zbylo za misi. Zvířátka, tady se máme vrátit na tu stanici. Return to Overseer. Takže třikrát se vrátit na tu stanici, tak já se tam vrátím a to se vracelo tamhle z té druhé strany, že? To mě taky zajímalo, když jsem teďko v jiném systému, jestli mi to sežere antihmotu, když se takhle skočím tu barb celku. Asi ne, si myslím, uvidíme. A tady to nechci. Já chci sem do toho želíčka. Jo. Your base, když jsem si ji pojmenoval pěkně na Lexonovo, proč mě to tady píše furt nějaký to, je to asi planety, nevím. Your base, the scientist. Tak já dám tady to scientist, to by mělo být jedno a to samý, ne? A zkusíme, uvidíme. To jsem. Ono mě to portlo na tu základnu. Jo, a zase mi to píše ten Atlas Interface. Jo, loď tady mám. Ono mě to může teda portnout i na tuhle základnu? To je dobrý, to jsem nevěděl. To je asi ta základna, nebo ta stanice vesmírná, co je u té planety. A já jdu teda... Zatelný bot station. Se to tady objevuje. Já jdu na svoji bázi. A jsme tu. Už tam jsou panáčkové. Rumor Gilbay. Jojo. Mě to do mé základy na planetě nebo do báze na oběžné dráze. Zase voltaic cell, kde já to seberu? Ten dynamic rezonátor, ten jsem tam zahlédl, ale voltaic cell zatím nemám.
Tak zkusíme tam dalšího. Máme upgradenutou misi na autíčka, no. Máme to zkonstruovat, takže já nevím, kde získat ty věci na to. Kyselinu jsme dostali, potřebuje mordit a fungal mold. Mordit se získává zabíjením zvířátek a ten fungal, to vůbec netuším, to bude něco z hub. A to vidím poprvé, takže že by to šlo koupit, nevím. A zase to chce taky to samý, že jo. Takže ten chce kyselinu Gather Cave Marrow. Jo, Marrow, to je ta jeskyní nějaká huba, ale na to se neměl rukavice ještě, jestli se nepletu. Co ty, chceš po mně něco? Když už tu jsem. Voltaik cel, něco zase. Construct a voltaic cell for overseer. Voltaic cell requires cave marrow. Find in caves. Aha, takže když mu najdu tamto. Někde v jeskyních. Tak mě to naučí to craftit. Stejně mám nejkrásnější planetu. Na Marou nepotřebuju rukavice, OK. Ale potřebuju najít jeskyni. Předpokládám teda, že to bude v nějaký děuře někde. Tamhle je děura nějaká. Trochu. Necháme to tam na ozdobu, ten balvánek. Marou. Hele, a už to jde. A ono to šlo vždycky. Já mám pocit, že to exotik mi nešlo, ale možná, že jo. Ať jsem žádný... Žádný to nedostal, žádný upgrade. Počkej, ono to mi to tam píše, že mám ukraftit přímo tu celku. Jo, aha, já už mám ty paterny na to. Já mám i lubrikant, to se hodí. A sklo, ale já už můžu i sklo, když můj frostkrystal. A kde je to, kde je... To není ono. Já tady nevidím to, co to po mně chtělo, nebo jsem slepý, co to po mně chtělo. Voltaic cell, acquire craft voltaic cell from Cave Marrow. Počkej, jak to byl ten quest přímo? Jo, mám postavit přímo voltaickou celku. Jestli to teda dobře chápu. A voltaická celka... Tady není, ha. Takže bych musel nejdřív přinést jenom ty houbičky. A proč to chce ze mě to? 0 ze 2, nebo jich mám ještě málo, pak se mi to odemkne. Zajímavý. Že nemám ten pattern ještě. On chtěl, ať mu přinesu ten Marrow a že mě naučí tu voltaickou celku. Ale tady po mně quest chce, ať přímo ty celky už ukraftím. Tak kde je nějaká další joura? Není jeskyně, že? Není.
čárou. Jo, tak tady to jde taky. Jejda. Pak máme soudek. Tady jsem. A tak si nechoď za mnou, když nechceš. Ty brjo, těch je tu nějak hodně, to se mi nelíbí. Asi dokud tamhle toho nezničím, tak furt bude volat posily, co? Asi. Kde jsi zase Clay? Ty inteligence. Wow. Tak tady asi umřu. Já dám nabito. Doufám, že mám hodně zinku. Tak co, už budeme kamarádi zase na té planetě. Doufejme, že jo. Tak a jdeme hledat zase houbičky. Aha, na Maru nepřeje rukavice, nemáš, tak musíš dělat mise jedného panáka v bázi, on ti pak dá plán. Aha. OK, dragone, měj se. On to ještě žije. Ještě si to vrčí. Tak já nasbírám ještě pár těch houbiček, když tady je ta jeskyně někde. Au, kterou jsem nestihl prozkoumat. A já fakt mám pocit, že tady ty houbičky mi právě dřív nešly sebrat. Že jsem do toho střílel a ono to nic nedělalo. A možná si to pletu s něčím. Tak se jdeme vyškrábat nahoru.
Tohle chce rukavici. A zi nechci, protože tím se dobře dobí zbraň. Je, ono to je někde za kopcem. Já si možná ještě teď, když je klid, tak si doopravím to, co můžu. A to jsem dělal obráceně, no to už je jedno. A já to v podstatě všechno mám naplněný. Se mi tady ta planeta líbí. A máme tu bouřku. Jak nečekané. Já nemám heridium, sakrblé. Co to je? Rumor Joe Bay. Jo, na to stejně nemám věci, to vypadá zajímavě. Co já to chci? Já tady z tohohle nechci nic, já totiž chtěl úplně něco jiného. Že jo, asi. Tohle jsem chtěl. A co teď heridium? Jo, už to jde. Schováme se, přesypeme si věci. Nanity, tady ty nanity si hodíme do exo oblečku. Tam ještě máme místo. A zbytek si můžu nechat u sebe, to je teďko jedno. A poletíme tedy zpátky na base. Jsou smyky, to jsou smyky. Ale můžu nějak zrušit tady ten majáček, co jsem si tu takhle nešikovně vyplácnul. Ježi, kde přistáváš? Uběžím v bouřce takovou dálku, ne, tyjo. Tak šup dovnitř. To po mě chtěl ty houbičky. Eskimo my fate, Eskimo Viking. A musím prostě ukraftit ty celky nejdřív, no, takže to bude, jak si říkal, VSVCZ, že musím někde teda to, že musím někde tedy získat ten pattern. Jak otvírám nabídku s tou lodí X-kem.
tiskem tady otevřu nabídku, kde si můžu vybrat nějaký věci. Jako třeba fotomód. Jo, ono mě to nepustí zevnitř ty základny. Si můžeš pak nasnímat různé fotky. Tak, a já bych se teda vydal ještě za tím atlasem. V režimu stavění by maják mohl jít odebrat. Tak jo, tak já uvidím, až ho budu potřebovat odebrat. Nevím, když se to jmenuje Lexonovo, proč mi to nenabízí to? Proč mi to nenabízí i výběru té base, jakože to je Lexonovo? Co ty? Ty mi asi to nic nového nenabídneš, ani neřekneš. Tohle taky ještě nevím. Nějaký item cache. Jo, tady si můžu asi přenést z jiný báze. Aha. Možná. A můžu se odsud teda teleportovat do toho. Na tu oběžnou dráhu, jak jste říkali. No, current system station, no jo, můžu. A co je ten zatelný bot station? Já dám tady do current. A to je zadarmo vždycky tady to portování. To se mně líbí. Není záč, Krištofe. Takže ty tady prodáváš, co jsme říkali, tabulátorem to skipnem. Jo, ty máš ty mise jenom, ne? Nebo něco. Jo, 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 tak to zatím nic. A nezamčený dveře. Jo, ale potřebuje to trojku, akorát to nemá tu značku toho červeného. OK. A tady je tedy terminál. Čekáme si na trade. To vyfukama na mě, jo. Koupit. Power, dynamic rezonátor, ten to tam chtěl a ten možná už i umím ukraftit. Ten každopádně je skoro kdekoliv, takže to je v pohodě. A tady nemá z toho nic, co bych chtěl. Možná tady ten zinek ještě trochu. On ho má víc než dost, tak to já zase nechci radši. Zinku je taky dost. Takže ještě si tady skočíme do trade stationy. Terminál, to bych chtěl mít na té své bázi. Teleport je zadarmo, aha, díky za info. A tady ten terminál můžu mít někdy v té své bázi, nebo to nejde? Nebo se můžu vyvolávat nějak na planetě různě? Tenkrát mi někdo psal, že snad by to jako mělo jít. Takže tohle si necháme, zlato prodám. Pugneum taky prodám, Dimension Matrix asi ho taky prodám, vůbec netuším, k čemu to teď je. Neutrino moduly. OK, a nakoupit pro změnu můžu věci, které nepotřebuju, zdá se. Jo, a ještě, co v lodi, nemáme něco na prodej. Ne. Dobrá. Tak já si doopravím i, na to zapomínám, já mám vlastně někde u sebe multitool technology. Tady můžu dobíjet ty radioaktivní štíty a takový, že jo. Tak to tam nahážu, když ono to moc nevydrží, no, ale když už to jde, tak to tak udělám. By mohlo stačit. Tady je národa.
Chtěl jsem se mrknout na ty mise, takže to je všechno ohledně báze, kromě zabíjení zvířátek. A možná zkusíme teda Ghost in the Machine. Když už máme Atlas Pass 1, tak jo, ten byl tady někde vedle. Obchodní terminál můžu na bázi namontovat, OK. A kdekoliv na planetě ne, jako je třeba ten signál booster, takhle to nepůjde vyvolávat. Takže, podíváme na mapku. Tady máme anomaly detect. A mě by zajímalo teď tamhle to. Proč se mi to zase takhle blbě všechno natáčí? Jo, Atlas. Bez tak mi ta Naďa označila tenhle Atlas, o kterým já vím, že tu je. Kontakt. Vůbec netuším, co to je. Já chci domů. Já jsem zabloudil ve vesmíru. Jsem ztracená entita. Tady je někde to home, ale já to chci zkusit najít. Atlas Station, ne. Tak asi. Tak to už asi nenajdu, co? Jsem bůh. Ne, vrátíme se tedy. A chtěl bych se dostat... Takhle tam. Jump. Takže na té bázi, OK. Makarán, jikpa. Už to našel někdo, ten Tauzen. Takže tady máme asi tedy quest, evidentně, jo, lokalovali jsme Apollův cosi. Tak a kam chceme? Tam chceme. Brďo, co vy jste zač? Vy máte i kočku kudlanku. Base location. Say you will find your vlastní base. Se mu asi nelíbilo. Tak dáme 10 jednotek. Naučí nás slovíčko, co tady slečna. Nějaká úplně nová rasa, ne? Neznám tady ty. The life form began to cry, začala brečet. And this planet for a moment on the never as place would be like and have an encounter. Zůstat s ní, dokud nepřestane. Ask what is, zeptat se jí, co se jí stalo. Zeptáme se, co se jí stalo. Něco zase osnu, to je něco jako s tou... Něco špatného se jim zdá, pak jsou z toho nějaký naměko. Find and claim base, takže dostali jsme další tedy část questu. Ještě zkusím si s ní jednou pokecat. Zeptat si, odkud pochází, to by mě docela zajímalo.
Traveler Dinant of Frederick ten place of interest. Takže mě označila nějaký místo. Ty brděl, jsem dostal 42 000 jednotek, jo. Za co? Jem ještě. Co to? Co to je, nějaký bug nebo? Nabít, jo, za nanity, jasně, tak to nechci. Já ji dávám nanity a já ji budu potřebovat. Tak a co tady má tady ten pán? Blueprinti ohledně zbraní. Beam laser cooldown time. To by se mi hodilo. To znamená, že bych mohl déle používat laserový těžící paprsek. Akorát stejně už nemám sloty. Ale to by mi mělo zůstat, že jo? Ty blueprinty, co si tady nakoupím, ty už jsou vázaný jako na moji osobu. A když seženu potom lepší multitool, tak tam budu mít na výběr, že jo, všechny ty blueprinty, co si nakoupím, si myslím tedy. Každopádně já ho koupím a uvidím. Takže je to nakoupeno. Teď to tam použít nemůžu, no takhle, mohl bych to použít, ale musel bych zase zrušit něco. A stejně si nejsem jistý, já se teď nepodívám ani na ten blueprint, co tam chtěl, a já jsem si tam nevšiml. Mohl bych zrušit ten boltcaster. Aha, a ono mi to zase nenabízí, aha, aha, tak to bude do lodi něco, Ježíš Maria. To jsem zase něco koupil, co? 190 se tady opravím, jo, to bylo asi do lodi, podle ikonky tady tý. Já se tady opravím další slot. Jo, takže těžařský laser do lodi, aha. A jak já to poznám vždycky, že to je do lodi a ne do multitool. Jo, ono to tam píšou. Users Starship Inventory. Haha, dobrá. Takže já bych si mohl ukraftit Microdentis Fabric, což bych možná mohl. Tohle. Tohle, Microdentis Fabric. Density, jo, ne dentist. Dva to chtělo. Craft more edgekem, jo. Teď do technologie a do volného slotu si tam fláknu tohle. Tak aspoň k něčemu to bylo, dobrá. Ha, ha, ha. Tak tady jsme asi tedy skončili. Tam bylo mi zamčíno podle barvičky. Jasně, trojku, klíč. Jo, multitool ti nabídnou v anomálce. On ten multitool se dá najít i na planetách, že jo, různých. V těch budovách a tak. A ta anomálie předpokládám, že půjde najít i další a že tam bude třeba jiný multitool. Protože ten, co mi tam nabízeli, tak byl to horší, než mám. Zamčeno, otrháme jim za to kytku. A ty máš asi jenom mise zase, že? Jo, chci mise. Tak teď asi ne, ale jako... Když už bych se nudil, tak by to bylo fajn si ty mise taky projíždět. Ono za to jsou docela pěkné odměny. A je to takový zajímavější. Tak, co teďko, přátelé? Podíváme se ještě sem, ne? Sem. Lock. Ghost in the machine. Lokalizuj Apollův kontakt. Tak to jsme se s ním pokecali, to byla ta slečínka divná. A najdi suitable seat for a base. Oblek? Bázi nějaký. Každopádně to se mi mělo označit, kde mám svoji lodičku, tady. Takže vyletíme ven a budeme se tam podívat, jestli se nám označil nějaký ten waypoint. Proletíme tady lodičkou jinou.
Tak, tamhle máme vykřičníka. Ten vykřičník je, stůj. Za jeden týden, takže to je zatím dobrý, není to označená ta hvězda, ta stanice. Je to něco za ní. A já si chci vyzkoušet ten laser. Proskenujeme si planetku. Takže jo, máme nějaký zásobičky. Tamhle nám označila, odkud je ta paní, a tamhle máme kontakt od Apolla. Tak a teď mě zajímalo, jak jsem vyplejtval ten laser, tak to dobití kolik bude stát izotopy. No. Sežralo mi to toho dost. Tak já nejprve poletím tamhle. Jo, ten multitun, akorát v tomhle díle, čověče, VS-ko, jak ti mám říkat, VSVCZ1, akorát v tomhle díle jsem našel tu anomálii a v tom sloupu byl multitun, ale byl horší než ten, co mám, takže předpokládám, že ty anomálie, oni se nějak objevují častěji, že jo, vždycky tam je ta Nadia a Polo, a že by tam mohly být třeba i náhodně jiný multituly, který bych si pak jako eventuálně mohl vzít. Zvířátka. A přepni. A titánium nejde. Takhle se dá taky pěkně vydělávat. Když máte ty upgradey. A jak jsme na tom tady se zvířátky? Tohle můžeme všechno uploadnout asi. Proč jsou některý červený? Jo, to jsou asi, že už jsou objeveny někým jiným. Jo, 10,000 nebo co. A tohle. A je to report. Report is discovery. Jo, takže to asi jako maximálně nareportovat, kdyby to bylo něco asi špatného a už to oskenoval někdo přede mnou, jasně. A když bych oskenoval poslední, který on asi neoskenoval, tak bych dostal odměnu, koukám. By se možná mohl hodit. Kde je zvířátko? Tohle už je oskenovaný. Jo, a to je poprvé, co se setkávám s tím, že to... že jsem na planetě, kterou už někdo objevil. A taky vidím, jak to funguje tedy, že už nemůžu pojmenovávat a tak, je to logický. Takže takhle to tedy je a můžu teda dohledat ten jeho, to jeho poslední zvíře. A vybrat si jeho bonus, který on si nevybral. Dostali jsme další glyfy.
Předpokládám teda, že za sken těch zvířat. By byly taky odměny. Sice jako oni už oskenovaný jsou, ale dostanu odměnu za to, že jsem si to naskenoval já. Prvý pro sebe. Akorát už to nemůžu uploadnout ven. To je dobrý. A sakra. A kde je druhý soudek? Tady. No, tak popoletíme zase dál, tedy, dobrá. Šupleť. Chceme heridium. A stůj. Pak tady máme tedy Abandoned Buildings, jak je to daleko. Hodně daleko, takže to vezmeme přes orbitu. A zaměř to. Já bych potřeboval ještě kousek takhle to vzít oklikou, ať je to rychlejší. Moc ne. Až uvidím ty, viď, meteority, jo, tak teď to bude rychlejší. Ale to se tak blbě ovládá. Stůj. Ota si kvůli tomu nebudu vyndávat. Vlastním tělem jsem vytěžil tómium. Nazdar, Lukiku. A už tam budem. Kdybych nezabrzdil. Co nevíš, co znamená, nebo co jsi mi psal, teď nevím, co myslíš. Tady bude zase začít to vinu. Ta zvířátka už oskenovat nejdou.
A nebo že by šly jenom teda rostliny, co on neoskenoval, ten předchozí. Sváně se teď podívám tedy. A kytičky. Jo, no jo. Ale teď jsem oskenoval nějaký sono něco. To tady třeba vůbec jako není. Tak já nevím. Iridium nepotřebujeme. Že těch elektron vaporu budu mít víc než dost, takže budu skákat o 106 s tím klíčem jedničkou. Tak mě zajímalo, když to třeba našel přede mnou tu planetu, tak jestli když najde i tu samou budovu a vybere ji a já sem přijdu po něm, jestli už bude vykradená. Jawajs, aha. Žížalka. Tak, co mi prozradíš? Nic, ale dostanu na net klastry. Tak, super. Jdeme tedy do své lodičky a jdeme za Apolem. Ale tady to není oskenovaný. Bezva, tím pádem, jestli se nepletu, tak jsem dooskenoval poslední kousek. A tím pádem si tady můžu vybrat odměnu. Bezva. Bezva a bez váhání si vyberu. Mohl bych možná doplnit stav Hyberia, tyjo. To ne, ale tadyhle toho. Nějaký bagnutý, že to zmizí. Já jsem byl moc daleko, jasně. Heridia. Tím stačí. Možná trochu železa ještě na cestu, i když to mám z těch asteroidů. Tak jo, jdem. Prohážeme si to z oblečku do lodi. Nanit klastry k sobě. A tohle všechno asi můžu do lodi. Tam se toho vejde. To bychom měli, no, stolik se tam toho nevejde. Kolik by mi stál další slot? Půl mega. To je hodně zatím pro mě. Nebudu si to tam montovat, zase bych to za chvilku odmontovával. Takže jdeme najít ještě Ghost in the Machines. Tamhle máme něco, co to tam je?
Jo, nějaký jenom bod zájmu a to by mi něco našlo, takže další zdržování. To se mě nechce, mě teďko zajímá tamhle ten vykřičníček, který je asi na druhé straně planety podle času. Tak šupit je tam. Vykoplo moc brzo, sakrblé. No, tak dobrý. Líp než předtím. Jo, takový velký základny tamhle. A tamhle jsem se všim předtím taky někde byla další. Neříkej mě, že mě ten Apollo navede k tomu, abych si tady koupil novou základnu. Asi nic novýho taky nebude. Co tady mám teda dělat? Find and claim, jo, musím si claimnout bázi, jo, a já nechci. A já musím. No asi jo, můžu jich mít víc tady, těch bází. No musím, každopádně kvůli questu, jo. Tak hold, dáme claim. Jo, a teď jako mám dvě báze, já myslím, že může mít hráč jenom jednu. I station. No jo, fakt že jo, takže jako teď co s tou bází starý, starou, co jsem měl, tu jsem přišel. Teď tomu nějak nepotřebuji, já jsem musel kvůli questu to claimnout. Takže teď, co jsem měl předtím, tak jsem oni přišel, jestli to dobře chápu, jo. Tam prostě už nic není a nazdar. Protože Apollo to po mně chtěl, nebo respektive ta jeho mise. No, takže jsem měl claimnout a teď mi to poskočilo dál, že se mám vrátit do vesmíru a mám kontaktovat Apollo. Starship komunikátor musí, jasně, blablabla. Můžu mít jen jednu bázi, no. Tak to je pěkně blbě vymyšlený quest. Respektive jsem neměl tu bázi claimovat předtím sám od sebe, měl jsem počkat, až mě tady ten quest provede. Ach jo. No to se nedá nic dělat, mně se spíš líbila ta planeta. Jo, a tady si můžu teďko co? Storage. A to jsem tam ale předtím neměl. Aha. To se mi tady vzalo, kde? To je jako z té předchozí báze ty suroviny, které jsem do toho zainvestoval, jo? Tak ty jsou tady, jestli to dobře chápu. Jo. Hele, a když ty věci tady nechám a teď bych docestoval zase do té... No, docestoval, jak já tam docestuju do té báze. Tak bych si ji claimnul a ty věci by se tam zase přešouply automaticky. Zítra stream, já jsem říkal jedně dopoledne, ale spíš asi ne. Takže zítra ne, takže až ve středu někdy.
Takže ty věci teď, když je tady nechám a dejme tomu, že bych tuhle bázi nechtěl, ignoroval bych to, pak bych si založil někde jinou bázi, tak ty věci se tam přesunou nebo to o ně přijdu, když už jsou takhle spakovaný. A je tam asi zatím, nebo si je vezmu k sobě, ono je to jedno, jestli je tam nechám, nebo si je vezmu. Ale mohl bych si tam poslat i svý věci, to asi ne, co zase. Jo, to je můj inventář. A jak ona ta báze nebyla moc, no byla veliká, měl jsem tam ty inženýry. No jo, tak to je teda quest na prd. Takže pokud někdo máte bázi, tak prostě ignorujte sérii questů s Apolem. Protože přijdete o svou bázi. Tady se mi nelíbí, mě teďko spíš mrzí, že nenajdu tu planetu asi zpátky, co? Já se mrknu... Já se mrknu sem, Discoveries. Navíc ještě to bylo tak blbě pojmenovaný, tohle jsem se chtěl podívat. Ostokin lepil, že by to bylo ono. No tak mě to tam psalo, claim new base, já se s vámi podívej pak na záznam, že to tam bylo. A jakmile se mi claimnul, tak se mi ten quest posunul dál, že mám letět do vesmíru a kontaktovat Apola. Takže jsem jenom poslouchal quest. Takže to bude teda ta planeta v tom teleportu. A ty věci tedy... Mám si vzít k sobě, já si teda vezmu radši, no, ale... Já se mu jenom něco, já tady nechám 12 půčka, vezmu si... Tohleto. A schválně 12 půčka tady nechám. A teďko poletíme. Tady do tohohle. Na station a tam budu muset najít tu planetu akorát. Fakt se mrkni pak na záznam, já to taky udělám, až někdy zítra. Že to tam bylo, že mám claimnout tu bázi, tady tu, kam mě to navedlo. Podle mě tady předpokládají, že budou hráči začínat a půjdou přes questy a nebudou samostatný. A hlavně se nepřišel o lodičku. Takže podíváme se ven, jestli najdu tu planetu. Teoreticky by se měla jmenovat Lexon něco. Aha, tak se tu porozhlédneme. Lexus 01, to je ona. Jsem se tady neoskenoval planety, jo. To je ostuda. Takže tohle je ta má planeta. Trading post. Co je tady ten bílej šutrák? Jejda, já mám plno, OK. A mě by to teda zajímalo, co to je. Počkej, to se podíváme. Něco tady doplníme. Nickel. Teď teda najít aspoň tu bázi, no a nevím, jestli to je tamhle někde. Trading post, to asi nebude ono. A zrovna takový pěkný místečko to bylo. Tady pípá ten, že jo, za brzdi.
tady někde pípá. Jo, tohle. Apollo. Stejně tuším, co mi říkal. Objektiv máme. Sbírej nanity, navštív Multitool Technology Trader in Wikin System. Ha, Multitool Trader. OK, tak to necháme na později. Kde má lokaci? Tamhle, tak to necháme na příště. Akorát mě mrzí, že jsem tam měl už ty vědce najmutý a tak. A když už jsem si tam koupil nějaký ty, nebo když mám nějaký ty questy, ty mi questy mi zůstaly. Je, mě zmizely i ty questy na to. Takže jak jsem měl tady rozehraný ty questy z té základny, tak o to jsem přišel. No to teda pěkně děkuju, Apollo. Takže v podstatě jedno, kterou bázi si teďko claimnu, ale já bych rád tuhle, protože ta planeta se mi líbila. Máme hnedle něco k vykradení. Tak to vykrademe. A hodím si sem ten karbon, my nemáme karbon, mám ale na lodi. A to nedošáhnu do lodě? Že se tady vyhodím tu sondu, aby mě navedla teda na ten habitat nebo na něco. Jo, planetka je pěkná. Night crystal, noční krystal. Tak to vidím poprvé. Jsem obešel z blbý strany. Minul jsem dveře. No tak, kde to má dveře? Jo, tady.
Tak bude hádanka, počítám. 9205, 2059, 059. Tohle. Jo, takže se mi zvedla rybka. Tak vyhodíme si sem tedy signál booster. Ne, tady. Save point, ne, to chci signál booster. Habitable base, to chci, že? Schválně, jestli to bude ten samej, co mám, to je velká náhoda, kdybych přistál tak blízko. Poznal bych to podle toho, že tam byla niklová díra. Leď, leď. Se moc brzo. Jaká děura tam je, ale vypadá to tu asi jinak. Ne, to je úplně to samý. Ha! To je na jedné planetě jenom jedna? To je přesně ono, ještě tamhle mám vytěženo kousek. Takže já si ji zase doklejmnout, no. Škoda, že jsem teda přišel o ty vědátory. Takže zpátky doma. Zpátky v červeném. Já jsem si mohl taky hodit na to a pak si uploadnout. A to je jedno, já jsem na toho moc postavenýho neměl. Jediný, co mě mrzí, že jsem tam měl tedy nějaký questíky. Teď se podívám tedy sem. Jo, ale zůstává to tam, super. Já si to zrovna už můžu vytáhnout. Xkem, OK. A teď už mě to tam nepustí, jo, protože nemám předchozí. OK, tak ale spovím, jak to funguje, takže už doufám, že nebude nikdo otravovat s klejmnutím báze. tady asi nemá cenu koukat, tam bude asi všechno při starým. Maximálně si můžu postavit trošku nějaký ty chodbičky. Tak já jsem to stavil, tady jsou dveře. A tady se stavilo zetkem. Kontejner, tak jsme ty kontejnery zůstaly. Exocraft taky, to tam předtím nebylo. Structure. A já bych chtěl... Skleněný chodby nemůžu, protože nemám glas. Takže obyčejný chodby. F-ko. Tady bych mohl dát něco jako křižovatku, ale tady to ovládání je strašný. Takhle. Tak, teď bych tady mohl hodit...
Ne, structure. Tady to. To hodíme sem. Pak to samý bych hodil, jestli to půjde sem. Tady dáme ještě zase zase kolečko myšiné, tady to. Tady zase křižovatku. Tohle nepůjde, nemáme sklo, ale tohle by šlo. Proč to nejde? Invalid position. Jo, tak ono je to v kolizi tady s tím, takže já bych to tady musel ještě... jde to zrušit nějak tohleto, co tu mám? A zase kolečko myši. Já to asi neodbourám, co? Teď, když bych chtěl tady ten komponent, tady tu část zrušit a dát sem něco jiného, anebo ji prostě přefláknu tím něčím jiným. Ne, tak to nejde takhle. Můžu bourat? Asi ne, anebo nevím jak. Je, a můžu se rozsvítit, super. Tohle chci. Je tady něco k bourání? Select, select, rotate, place. O to jedno, tam můžeme nechat dveře, tak já dám ještě jednu chodbu. A nebo zatím ne, pak uvidíme, jestli to jde teda nějak zrušit. Zatím tam flákneme dveře. Ale loď. A nejde to tam, jo, nejde to tam. To tady je pořád v kolizi, proto to tam nešlo. Ale možná, že bych dal tu křižovatku sem, že už by to šlo. Dveře. Schválně vyzkoušíme. Tam vadí ta loď, jasně. Já si jdu přeparkovat. Přeparkujeme si kousek sem. Buňka, buňka, dveře, dveře, buňka, a tady bych teda rád, jestli budu mít dostatek surovin, tak bych postavil, jo, další. A je to. Je. Mám tady tajnou místnost. Jsem postavil pěkně blbě teda. Pak zkusím, jestli to jde nějak vyrušit tedy, no. Možná, když bych dal dveře sem, že se to propojí navzájem, co? No jo, máme přechodovou komoru. Jo, to se spojilo docela rozumně. Akorát tedy vyřešit tyhle dveře. Když bych ty dveře chtěl zrušit, tak asi... asi smolík. Nebo nevím teda zatím, jak se dají tyhle věci likvidovat. Jako bral bych, že bych si vybral ty dveře.
Ne, a nic. Cetrl, jo, cetrl, už to vidím. Delete. A Fkem delete. Jo, takhle. Jo, takže takhle se to ruší. Nevím teda, jestli mi přiskočí ty suroviny. Takže by šla zrušit i ta chodbička eventuálně, ale mně se to takhle líbí zatím. Tak dám si sem ty panely, co už jsem tam jednou měl, abych mohl najmout pak věce. Jeden panel byl tadyhle. Hele, ono je to i s tím věcem. Super. Nasvítit, tohle chci. Další panel necháme tadyhle, jo, taky tam je. Jde o to, jestli to bude ještě funkční. A tohle je poslední. Tam jsme ho nechali tam, tak ať je to hezky. Hezký. Takže ono mě to zbalilo i s lidičkama. Jo, když něco zruším, dostanu zpět i surky. OK. Takže já si můžu nabrat znova ty questy. Takže to zase nebyla taková katastrofa. Důležitý bylo, že jsem našel tu planetu, kde se mi líbilo. Jo, ten chce, abych postavil tohleto. Na to potřebuju ty voltaické celky. Jasný. A ještě bude mít pro mě quest tady ten pán. No tak jsem aspoň o něco chytřejší, no. Tak zkontrolujeme ty questy. Jo, už to tady zase všechno je. Voltaic cell, overseer, construct, roamer, geobuy, road, return to scientist. Jo, mám se vrátit k vědci, protože jsem nazbíral ty houby. A to chtěl který vědec? To byl ty. Dáme mu to marou. Je, a on mě naučí blueprint na ten voltaic cell, takže vás to naučí ti vaši přímo. Super. Remove core, co se mě to ptá? Design, vědec se ptá. Osobní core to transmission tower for analys. Tak jo, nevím teda. Já ho rozbil. Poslal svoje core k nějaký analýze. Ha. Já jsem si vypnul vědce. No tak dobrá, co tam máme za ty questy? Connect the scientist core to the convergence. Visit a transmission tower. Jo, takže vysílací věž a připojit jeho jádro. Další quest. Ha, huh, OK. A ta vysílací věž je někde tamhle venku. Každopádně, jestli se nepletu, tak mám... chci tohle. Tak mám málo houbiček na to, abych ukraftil... Jo, voltaic cell, potřebuju 50 a potřebuju minimálně 2 na něco, takže budeme sbírat houbičky. Půjdeme tamhle do té věže, kolik máme čas. Mě to docela ještě láká se tam jít podívat. Že mi dochází to. Dochází toto. Už ne. Ale základna. Jestli pak se tu prodává, to je abandoned. Jo, je. Nebudu tady přistávat zatím. Čmoudí se z ní, tak tam budou nějaký akorát pokládky, ale...
Teď mě tedy zajímá tamhle to. Abych si zase spravil věce. Je, jak je vidíte, Atlas tamhle na nebi, vedle té planety. To je pěkný. Fakt takhle pěkný místečko, to aby jeden pohledal. Proletíme skrz věž, to nevá. Tady si můžu natěžit pak i houbičky, když na to přijde. Takže antihmota ku skákání. Já to tady nejdřív vykradu, abych měl splněno. Já nemám železo. Nemáte tu někde kousek železa? Prosím pěkně. A je to zajímavá architektura. Zajímavý stíny a zajímavý jeskyně, tyjo, to je, když to někdo proles. Nějaký červ. Fakt hezká planeta, tyjo, po všech směrech. Se bouřit. A tady je železo taky. Tak otrhát, vykrást a pak splnit misi. Takže co to bude? Terminál online, vložíme tam vědce. Už se máme vrátit, takže to je asi všechno v cajku. Můžu to na to kliknout znova, jakože tak, jak to má fungovat teďko. Violet něco, broadcast. Bez odpovědi, OK. Ale můžeme se vrátit na základnu. To ono i prší, to jsem předtím neviděl. Jenom foukalo. To máme i s deštíkem, pěkný. To ty shadery, to je fakt pěkný. Skoro jak v Minecraftu. Já chtěl ještě do té jeskyně, ale že? Pro houbičky. Tady jich je.
aspoň doplníme zásoby. Jsou tam nějaký houby. To nejde. Aha. Ono to nešlo. Myslím, že jich potřebuji minimálně 100. Kolik jich tak máme? Tady jich je 46 a u sebe jich máme 126, takže na 3. Zase ty jsi mi tady chyběl. Tady někde na střeše, zase bude volat o pomoc, že jo, když mě neuvidí. A nebo já mu prostě uteču. Pojďte. Tak, jdeme vykrádat. Vykrádat mrtvolky. Takže houbiček máme dost, můžeme do lodi a zpátky za věci. Trošku mi v té hře chybí nějaký waypointy, no, že bych si mohl volitelně dávat waypointy. Něco jako je journey mapa v Minecraftu. Abych se mohl na jakýkoliv místo kamkoliv, kdykoliv vrátit. Když by to třeba bylo daleko a stálo to moc skoků a tak dále, tak aby tady ta možnost byla. Co tamhle je? To vypadalo jako bunkr. To je jenom děura. To je krásná base. Mále jsem si vlez až do toho dveří. A já tě jdu zapnout. Hodili. Koordináty jsme získali. Na co pak to jsou koordináty? Nasbírej data z observatoře. Jo, on si myslí, že najde nějaký užitečný blueprinty. Nebo tak něco. OK. Tak, teďko ještě, co tam bylo za ty další mise. Jedno bylo, abych zkonstruoval ten voltaický cel pro Overseera, jo, takže na to se pustíme, nebo do toho se pustíme taky, máme místo, máme. Ještě než to začnu, tak si přesunu klastry do druhého baťůšku a půjde něco se sypat na loď.
Tak tohle bych mohl možná skraftit. Ono se to taky nestekuje, ono je to takový na prd. Warp celku. Celku jsem samozřejmě neukraftil warp celku, jo, ale i chtěl jsem tuhle voltaickou. Ne, tak to jsi nechtěl ty. Co se mi směješ? To chtěl tamhle ten pán? Já myslím, že ten nechtěl, abych postavil tu plošinu na ty autíčka. Jo, jedna ze dvou teďko, takže ještě jednu. Tak a ke školníkovi. New building part learn. Weapon terminál. OK, takže za železo můžeme si postavit zbraňový terminál. Cože to po mně chce teďko? Weapons research. Construct Reamer, sesbírat data, acquire Pugneum, je Pugneum, to jsem prodal, ze Sentinel dronů, a tak to jedno, to má svůj čas, tady bychom si mohli tedy, jestli to půjde, postavit, nazdar Martine, dobrou noc, taky to už za chvilinku zabalím, ten weapon terminál, to je i on zrovna, Science terminál, construction terminál, exocraft a weapons, jo. Jak já jsem je dával, tě mám všechny na stejnou. Dopředu. Že bych ho dal takhle zase pro změnu. Tak jo. Takže na to nemám věce, ale já bych tady možná mohl upgradeovat multitooly pak. Podle obrázku to tak vypadá. Jeď, pane. Ale ty dveře bych mohl udělat i tady, to se mi líbí. Tohle ne, tohle taky ne, tohle jo. Teďko nepustí. Já jsem je položil blbě. Jo, not enough resource. Aha, já nemám železo. Takže ještě tenhle po mně chtěl, abych postavil Structure, Exocraft, tohle a potřebuju na to dvě voltaické celky a Dynamic Resonator. A ty voltaické celky už asi nemůžu, respektive jednu asi jo, a to bude tak nějak všechno.
Jo, a na tu druhou už nemám houbičky. Chybí mi 10 houbiček. Ale když jenom 10, tak je zkusíme najít. Máme to vypadá jako jeskyně. Tady někde byla ta jeskyně, Joura. Tak se mrkneme, jestli se to tam, jestli to tam dorostlo. Železo chci taky na ty dveře. Teď nevím, jestli jsem tady v té džouře byl. Pokud ano a vytrhal jsem tady houbičky, tak zase dorostly. Tak jo, jdeme zpátky na base. Utečujím, haha. Tak, doděláme prvně ty dveře. Jo, super. A teďko teda uděláme tu plošinu, sice nevím k čemu to je, bude to teda něco k vozítkům, to chápu. Ale, nevím přesně, jestli se to umisťuje ven nebo dovnitř. Jo, jednu tu voltaickou celku jsem ještě říkal a pak budu potřeba stejně na základnu. Protože to chtělo ještě co? Dynamický rezonátor, ten asi ukraftit nemůžu. Sakra. Ne, dynamický rezonátor nemůžu, ale šel koupit, takže... Jo, to jsem zabloudil trochu. Portneme se na stanici. Jo, taky, tady, tudy. Jo, tu stanici máme pojmenovanou, nemáme. Takže zase to pojmenuju. Lexonovo. Lexonovo 2. Tak, šup do stationy. Takže ta loď se mnou takhle prostě cestuje zadarmo, jo. To je dobrý. Takže já bych rád koupil a doufám, že to tady máte, tohleto. Jeden asi bude zatím stačit. Zároveň bych tady prodal tohle. To asi suspension fluid si nechám, to se bude ještě hodit na ty, na to cestování. Jo, takhle vem to od začátku. Odpadky, iridium asi. Neutrínum, pugneum ne. Já to chci říct zpátky, to pugneum jsem tam měl, ono bylo na quest. Ach jo. Už asi zpátky nevezmu, co?
co ještě můžu prodat. Nic a koupit. Co třeba Pugneum nemáte? Nemáte. Ale možná nějaké lodě by mohly mít. Nazdar, Fofino. Já patu, že ještě nespíš. Ale zrovna přilétávají tři oběti, ne? Alespoň jedna, zdá se. Jo, všechny tři si nalítávali. Takže budu muset stejně zabít sentinely, abych získal to Pugneum, který jsem teď omylem prodal. Tak co třeba ty? Asi ne. Zkusíme jednoho, ale to se asi nedá koupit. Koupit jsem chtěl. Jo. Tak nic. Prodal jsem to, no. Omylem, protože on ten quest se tvářil jako, že to nemám, tak jsem ani netušil, že to u sebe mám, a pak když jsem prodával, tak jsem se uklik a než jsem zareagoval, tak jsem to prodal, tak já si vlastně můžu portnout rychleji k sobě. A to je jedno, bez toho jsem toho Pugna měl málo, takže pak půjdeme farmit drony. Ještě, co ty tady prodáváš za ty paterny? Jo, to jsou mise. Chci tu řešit mise, zatím ne. Tak, šup zpátky, postavíme si tu placku a to už bude všechno dneska. Zdar, kamarádi. A tohle chci a tohle chci. Všechno na to mám. A to se teda dá postavit jenom vevnitř, venku. Takže já si ještě tady postavím dveře. Nepotáhne ti na záda. Možná, že jo, ale to máš blbý, no. Bych si postavil někde třeba tadyhle. Zatím netuším, k čemu je to dobrý. Potřeba nějak se dostat vejš, to nejde. Rotate. Já se rotuje. Točím kolečkem myší, jak dívej. A nic. Tak se to asi nerotuje. Asi záleží, jak to postavím. Tak já to postavím třeba sem. Yeah. Že čeká. Ha.
Jo, New Technology, Exocraft Signal Booster. Bypass chip, large and komplexní radar, dual large. To bychom ještě mohli teda zkusit. Potřebuju tedy ten chip. Bypass chip. A to se bude stavit, počítám, že venku. Že mrkneme se na ty mise. Postav Exocraft Signal Booster. Konstruuj an Exocraft Signal Booster, takže obojí. Já to zkusím teda někde tadyhle, já jsem teda moc nečet a doufám, že neudělám nějakou vadinu. ne, tady. Aha, Exocraft Signal Booster, najdu kde. Aha, tak pozor. Press tab a press... Jo, takhle. Ne, to je taky nějaká blbost. Build Exocraft Signal Booster. Zmáčkni tabulátor a stiskni tohle v prázdném slotu. A nemusím být třeba v tom autíčku. Jo, aha. Fusion Engine. Jo, takhle. Takže máme nainstalovaný tohle. Máme se vrátit k technikovi a říct mu to. Já si tady ještě udělám schůdky. Hele, tak to mám, kamaráde. New Technology, Exocraft Mount Cannon. Ty brďo, carry cheat, power gel, dvakrát a jednou. Armandium, jo, tak to už jsou na těch základnách, jasně. To se dá vystřílet i lodí. To už umíme. Ne, tak ne, vrať se. Ale Exocraft. Takže tady je i jeho meníčko, super. Co to chtělo? Power gel nemáme, co nemáme? Karbon, takže budeme muset stejně pak to nalov. Ne, to nechci. A ještě jsem se chtěl mrknout. Takže já si tam můžu ukládat asi i věci možná, jestli to dobře chápu. Třeba když bych chtěl tohle přesunout, no jo, tak už můžu sem a vejde se tam 6000 věcí. A jak se s tom jezdí, ještě by mě zajímalo. Nazbírej 50 Armandia, destroy depost to kolik Armandium. Jo, tak to je jenom klasicky. No, Exocraft akcelerační modul, jo, takže nemůžeme akcelerovat, ale můžeme se tady krásně pohybovat po planetě. Fanfárky. A to autíčko by mě zajímalo, jestli by se samo vrátilo. Já si takhle vyjedu teda na kopec. Dobře, vystoupíme z něj. A teď bych se jako třeba dostal někam úplně jinam. A jestli pak jde přivolat stejně jak to. Jo, hele, jde, super.
Takže můžu přivolat stejně loď jako to autíčko. Rumor. To asi rover. Jak se zatáčí? Já už nemůžu zatáčet. Jo, tady se zatáčí myší, aha, a ne šipkama. Jo, takhle, tak to si na to musím zvyknout. Tak jo, přátelé, tak já se s vámi tedy loučím, tohle se mi líbí, jako fakt No Man's Sky po tom roce, co jsem ho nehrál, tak hraju ho už poměrně teďko dlouho a fakt se mi to líbí, je tam spousta změn, je tam spousta práce, nebo respektive spousta questů. Takže pořád je co dělat, trošku mě teda mrzí ten dnešní failík s tou základnou, která si myslím, já si pojďám na záznam, ale vážně si myslím, že to po mně chtělo ty questy, abych tu základnu claimnul na jiném místě, než už jsem ji claimnutou měl. Je pravda, že tuhle základnu jsem si claimnul sám od sebe, no, ale nikde nebylo psáno, že to dělat nemám, takže ten quest mi pak vyrušil, i když teda stačilo si tu základnu asi dopostavět kdekoliv, i s těma modulama a ty věce jste tam získali zpátky. Že asi taková katastrofa to nebyla. Tady to jezdí zadarmo? Ne, nejezdí. Power gel, power canister, plutonium. Takže už to bude na té planetě zase veselější. Akorát nevím, jestli to jde třeba přivolat si to autíčko i na jinou planetu. Nebo jenom tam, kde máme základnu. Možná, že by šlo i přivolat ho, jako stejně jako tu loď. Aha, to je sranda. Takže spousta nových modulů, turbo a takový, plus teda ještě nějaký ty signály a tak dále, tam pravděpodobně mi to začne hledat nějaký budovy, kde možná budou nějaký upgradey, blue pattern, nebo ty paterny prostě, blueprinty. No, líbí se mi to ta hra. Budeme pokračovat. A to jak přejedu přes to železo toho... zničím. Asi jo, čověče. Tak já si tady takhle ničím suroviny, jo. Abych nepíchnul, jo. Jo, ten šutr, jo, ten se urazil. A nepadá mi to třeba do inventáře. 70 železa. Jdeme přejet ještě přes nějaký. Samozřejmě teď už žádný nenajdu, tamhle. Jo, teď další. Takže když se podíváme zpátky, tak pořád 70, tak ne, jsem myslel, že si tím netěžím. Tak ne. Always. To prej taky nedám. Tak jo, takže dobrou noc všichni. Všichni, co se podíváte na záznam, tak děkuji, že jste to dokoukali. Klidně pište vaše názory a tak dále. To, jak to umí i smíkat v té trávě, to se mi líbí. Já si tady udělám ještě nějaký krásný obrázek své základny a svého autíčka. Mohli bychom to zkusit, jak se dostanu se tady odsud do fotorežimu. Teoreticky, jo. Takže si ještě uděláme nějaký náhledáček. A teď by to chtělo, jak se to s tím pracovalo. Hnout si se sluncem. Hezky si to nějak nasvítíme. Tohle se mi líbí, ty stíny a tak všechno.
Tak, někde tamhle necháme. Takže třeba něco takovéhleho, ještě malinko možná víš, jak ono to bylo. Asi radši vemu screenshot, kdybych z toho zase vyskočil, ať to tady půl hodiny neladím a nepřijde to vníveč, teď bych potřeboval to meníčko. Space, change settings, fog of density, já bych potřeboval tohleto, fovko si tam změnit. Určitě tedy tu hloubku, ať máme nějaký rozostření. Tohle vypadá docela pěkně. Krásný náhleďák. Tak něco z toho vybereme pro toto video. Tak jo, přátelé, mějte se tedy pěkně, díky za pozornost a u dalších, to je hezký, u dalších dílů, to je hezký, u dalších dílů, no to není hezký, se na vás zase budu těšit, takže naschledanou.